Dobrý den, jmenuji se Lidka Francová, jsem z brněnské realitní kanceláře Remax Deluxe. Mám pro vás exkluzivně v nabídce stavební pozemek, který se nachází v nejvýše položené vinařské oblasti na Moravě, Viničné Šumice. Mírně svažitý stavební pozemek o celkové výměře 1111 metrů čtverečních s uliční šířkou 14,5 metrů a délkou 9 metrů se nachází v klidné části obce pod stráněmi se stupňovitými vinohrady. Největší devizou tohoto pozemku je jeho výhled na Pálavu, který díky jeho poloze nikdo nenaruší jinou stavbou. Sítě jsou na hranici pozemku, kanalizace bude dořešena v nejbližší době. Bydlení ve Viničních Šumicích je vhodné jak pro mladé páry s dětmi, obcí je mateřská i základní škola, tak i pro lidi ve starším nebo důchodovém věku. Obec má veškerá zázemí. Viničné Šumice jsou 18 km východně od Brna s dojezdem k D1 asi 6 km. Z obce jezdí pravidelně autobusové linky. Ve Viničních Šumicích je také bohatý kulturní a společenský život, který koresponduje s ročním obdobím, tradicemi i svátky. Ve vedlejší obci Pozořice je i zdravotní středisko s praktickým a dětským lékařem, gynekologem, internistou, rehabilitacemi i zubařem. Pokud vás tato nabídka zaujala, zavolejte mi, ráda se vám budu věnovat při osobní prohlídce pozemku.